Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na haul, který tady dlouho nebyl. Ne, samozřejmě u mě na kanále máte hauly poměrně často, ale tentokrát to bude speciální, protože vás tady bude čekat i vánoční nebo předvánoční soutěž, z které já jsem moc nadšená. Dokonce dvě z vás si budou moct vybrat nějaký hezký kousek do vašeho šatníku, ale to se dozvíte až ke konci videa. Tady tohle video teda mohlo vzniknout v rámci barterové spolupráce se značkou Ritera, kterou já jsem donedávna vůbec neznala, je to opět další čínská stránka, ale mají tady moc pěkné kousky. Mně tady ten balíček došel před zhruba 14 dny, v době přesně předtím, než jsem odjížděla na dovolenou, a přišel mě takový úplně malinký balíček, až jsem si říkala, to snad není možný, jako že se tam může tady těch 8 kusů oblečení vejít. A když jsem balík rozbalila a viděla jsem, že doopravdy všechno je vevnitř, tak jsem si moc přála, aby ten, kdo mě balil ten balíček, přijel za mnou a zbalil mě na dovolenou. Protože já jsem byla mimo Českou republiku 14 dní a doopravdy zbalit se do malého baťušku pro mě není jednoduchý. Hlavně tak, aby se ty věci daly kombinovat. Bor, když tam má být počasí jak teplé, ale když se setmí, tak i chladněji, tak to chtělo mít takový vyvážený kousky sebou. No ale to je úplně mimo téma a my se teďka teda vrháme na to, co mě přišlo od Ritery. Já jsem se tam mohla vybírat z vánoční sekce, ale ne úplně všechny kousky jako působí na mě vánočně. Mám tady nějaký šatičky, mám tady nějaký topy, svetříky a dokonce i sukni. Já sukně nenosím, protože si myslím, že nejsem sukňový typ, navíc nejsem plizovaný typ. Nemůžu mít plizovaný oblečení, ale prostě chtěla jsem to vyzkoušet, přišlo mi to hezký a říkám si, když mám tady tu možnost v rámci spolupráce něco zkusit novýho, tak bych to měla vyzkoušet. Všechno to tady uvidíte. No tak jdeme na to. Začala bych asi takovým úplně obyčejným kouskem, nicméně je moc příjemný a já jsem si ho ještě rychle zbalila sebou na dovču. A je to úplně takové obyčejné tričko, které má ale nádhernou barvu a takovýhle hezký trendy zipík, což teď frčí, jak vidíme. Materiál je velmi příjemný a proto, když jsem ho vybalila z balíčku, tak jsem si řekla, to by se mě hodilo sebou, protože je to takové lehoučké a když bude třeba trošičku foukat větřík nebo tak, tak by to mohlo být fajn. Takže už vám teď můžu říct, že to triko je fakt super, protože jsem ho na dovolené nosila a pokud mě sledujete na mém Instagramu, tak už jste mohli i vidět v něm fotečku. Střih je také prima a je to prostě takový obyčejný kousek, kterým ale můžete oživit jakýkoliv outfit. Tak, tady tomu burgundy tričku já nemám doopravdy co vytknout, je moc příjemné, na postavě hezky sedí, líbí se mi i ten zipek, který tady má, můžete si teda dekolt prodloužit, jak vy chcete, nebo pod to klidně můžete mít i nějaké tílko, což taky nevypadá vůbec špatně, když je chladněji. Líbí se mi i, že je lehonce do áčka, neobepíná tolik boky, takže sedí krásně i plnějším tvarům a já jsem s tím moc spokojená. Navíc barva je také moc hezká, je to taková temně vínová a myslím si, že mě docela sluší, já nic takového v téhle barvě v šatníku nemám, takže já jsem spokojená moc. Když už jsme u těch svršků, tak bych vám ukázala další, který má také dlouhý rukav a velmi příjemný materiál, je teda trošku jiný ten materiál než u toho minulého trika a takový víc jako semišový, příjemný, teplejší. A mně se hrozně líbí ty barvičky, úplně teda nejsou vánoční, nevím, co to dělá ve vánoční sekci, to bych já tam teda rozhodně nezařadila. Je to takový trošičku retro tím potiskem, protože je to takhle jakoby, jak se tomu říká, tie-dye, prostě batikované triko, které ale má za mě jako hodně zajímavou barvu. Mně se moc na první pohled líbila ta růžová, fialková. Je to doplněné o takhle černošedou a za mě to vypadá fakt jako pěkně. Vím, že batikované věci se nosily před pár lety, ale stále ještě jsou k vidění v obchodech a já jsem měla jenom jedno jediný tričko batikovaný, tak jsem si chtěla něco takového pořídit. Je i dostatečně dlouhé a za mě to vypadá fakt pěkně. Je to taková nápaditá batika, není to extra crazy. Možná to na mě působí tak lehce jako na doma, nebo když jdete takhle se někam projít, abyste byli v pohodlí, ale jinak jako dobrý tričko, taky k němu nemám co říct, co vytknout. Za mě je tohleto doopravdy krásná barevná kombinace, která je hodně výrazná, ale zároveň
i decentní, jak je tam ta černá. Tričko má opět krásný, příjemný materiál, na postavě ho vůbec necítíte, ale hezky vás hřeje. Překvapilo mě, že není až tak krátké, jak jsem si myslela, že bude, a že mé postavě taky docela pěkně sedí. Já jsem líná se vám převlíkat nějakou víc do outfitu, ale třeba s takovýma potrhanýma džínama, nějakou kabelkou, bundičku můžete vyrazit, nevypadalo by to vůbec marně. Pokud byste na to třeba hodili i sáčko, tak by to mohlo být fajn v černé barvě, že by tam jako sem tam vykukovalo něco takhle batikovaného, zase udělat z té sportovnější linie něco víc jako noble. Ale jak říkám, jsem líná se převlíkat, protože těch kousků je hodně a mám toho ještě spoustu na práci, takže vám to takhle ukážu jenom prostě s takovýhlema jakoby legínama, ale myslím si, že důležité je, že vidíte, jak ta věc vypadá, a potom každý má vkus trošku jiný, takže by si to dotvořil podle sebe. Další kousek, který teda taky není moc jako zimní nebo vánoční, naopak je velmi letní, protože jsou to krásné letní šatičky. Já jsem si tam prostě tady ty šaty zamilovala, tak jsem se domluvila, jestli bych si je nemohla vybrat. A byla jsem ráda, že ten balíček došel před dovolenou, protože jsem si říkala, že bych si je tam vzala ještě sebou, no a tak jsem si je vzala sebou, a pokud mě sledujete opět na Instagramu, tak už jste je taky mohli vidět. Jsou to takovýhle krásný, nádherný, zelinkavý šaty, který jako vlastně barevně splňují téma Vánoc, protože Vánoce jsou i zelené, ale jsou na nich takovéhle drobné bílé kytičky. Vypadají fakt skvěle a myslím si, že na postavě moc hezky sedí, i díky tady tomu žabičkování, které je přes celé prsa, a pak to má takovýhle rukávek, který můžete nosit ať už takhle normálně, nebo takhle spadlejší. Šaty jsou velmi pohodlné, ten materiál je trošičku umělejší. Nebudu vám lhát, vzala jsem si je na dovolené pouze jednou, a to, když jsem se v nich fotila, protože na to úplně nebylo počasí, na takovýhle jako úplně lehoučký šatičky. Měla jsem tam teda jako dlouhé šaty na zem, ty jsem tam vynosila. A tady v těch by mě asi bylo chladněji, si myslím, protože od oceánu trošku foukalo. Každopádně si myslím, že bylo super, že jsem je tam měla, mohla jsem v nich vyfotit krásnou letní fotku, protože tady v zimě ve sněhu by se mě to fotilo asi malinko hůř, ale moc se těším na léto, že je budu nosit ať už do práce, anebo že je vytáhnu na nějakou svoji další dovolenou. A ten materiál si myslím, že ačkoliv je trošičku teda syntetičtější, umělejší, tak je parádní, protože se vůbec nebude zmačkat a vy ty šaty takhle zbalíte do malý kuličky a můžete letět. To je super. Tyhle šaty, ty jsou za mě naprosto super. Je to teda trošičku takovej opět silka vibe, asi díky tomu jako řasení tady na prsou, ale jak říkám, můžete si ty ramínka takhle potáhnout níž, taky to vypadá hezky. A myslím si, že jako mě tady ten střih šatů docela sedí, ať už to mám takhle nahoře a dělá mi to takový puf ramena, nebo naopak takhle níž, a je to takové jakoby více jakože víla a tak. Co tady vlastně k tomu materiálu píšou? 100% polyester. No jak říkám, prostě více umělejší. Asi 100%. Každopádně délka dobrá, jsou hodně do Ačka, jsou takové rozevláté. Myslím si, že v létě v nich nebude jako teplo nebo nepříjemně, takže těším se, až je vynesu někam ven. Navíc zelená je krásná barva. Mám tady ještě jedny šaty, které jsem si teda sebou nebrala, a to z toho důvodu, protože na mě doopravdy hřvou Vánoce, neboť mají takovou vánoční barvu, a myslím si, že si je možná letos vemu na náš firemní vánoční večírek. Uvidím, jak se v nich budu cítit, protože jsem si je ještě neskoušela, neboť balík fakt došel pár hodin předtím, než jsem balila a frčela pryč. Každopádně vypadají hezky. Jsou to takovýhle kostičkový šaty a jsou docela dlouhý. Já si myslím, že je budu mít tak do 3/4 lítek, což na mě úplně není vhodná délka, protože mám kratší nohy, ale já se s tím nějak poperu. Možná bude super, když se k ním dá nějaký páseček, aby to víc zdůraznilo pás. Já mám teďka pásky 2, mohli jste určitě vidět v mém předchozím videu. Vím, že možná by k tomu byl lepší asi nějaký drobnější, ale takový pásky já nemám, a pásky od Redfearu naprosto
to miluju, takže určitě vám potom tady v try on záběru ukážu i jak by to vypadalo s takovým páskem. Pokud nevíte a chcete mít nějaký originální vánoční dárek, tak se určitě podívejte na předchozí video, kde vám o páskách z Redfearu vyprávím. Můžete tam na ně získat i slevu. Já vám ji tady teda taky hodím, protože určitě toho můžete využít a pokud se nechcete dívat na minulý video, tak abyste o ní nepřišli, protože ty pásky jsou dražší a s tou slevou se to určitě víc vyplatí. No, každopádně, šaty jsou teda moc krásný, mají takhle dlouhý rukáv, materiál je takovej velmi příjemný, jakoby teplejší. Nejsem si jistá, jestli mě bude kostka úplně slušet. Já jsem dřív měla takovou kostkovanou košili a hrozně ráda jsem ji nosila. Tady takhle jako velký potisk, celoplošný, kostkovaný, ale vlastně proč ne? A jsou moc hezký, líbí se mně, jsem zvědavá, jestli mě sednou, barevně asi jo, a velikostně to by taky měly. Všechno jsem si to brala ve velikosti 2XL, podle té tabulky, aby to tak nějak vycházelo. Vánoční šaty, tak za mě jsou moc hezký, až mě překvapilo, že mě pěkně seděj. Délka je tak akorát ke kolenům, takže úplně super. A taky, co jsem nečekala, je, že mají kapsičky, což je úplně ideální, jsou velmi příjemný, ten materiál je takový teploučkej, krásnej, pohodlnej a myslím si, že i ten vzor přes celý šaty není vůbec marný. Takže jo, s tím já jsem teda taky moc spokojená. Ukážu vám je jak bez pásku, tak i s tím páskem od Redfearu. Mám teda dvě varianty pásku, jeden je šedý, jeden je černý a myslím si, že ten šedý by se tady k těm moc nehodil. Jako další tady mám svetřík. Já jsem se svetry docela oblíbila za poslední dobu. Dřív jsem byla spíše mikinová a teďka jsem zvolila takovejhle opět proužkovaný svetr, který má ale hodně barev. Mně se moc líbil, přišlo mě to jako skvělý na podzim, že to nebude nuda, že to bude takový veselý, hravý. Já moc nemám ráda žluto-oranžovou barvu, takže jsem byla ráda, že se tam pak nacházely takovýhle další odstíny. Myslím si, že tady ten svetr, ačkoliv je hezký, tak je to takový nejslabší kousek, co se týče toho provedení, protože třeba tady se mně moc nelíbí, jak je to sešitý takhle zvláštně tou bílou. Preferovala bych, aby to bylo normálně jako černé, aby to tak nesvítilo. A nevím, jestli mě půjde, je na mě docela hodně ke krku, mě ty věci ke krku moc nejdou, protože mám velký prsa a tak to tak jako vždycky natáhne. Uvidíme, taky jsem ho ještě neskoušela, ale jakoby jinak je moc příjemný, je to hezká pletenina, která jakoby se zdá, že nekouše, uvidíme, jaký to bude na těle. A trošičku se bojím těch spadlejších rukávů, protože v tom se taky necítím díky svým větším prsům, ale třeba to bude nakonec fajn. Uvidíme, až to budu mít na sobě. Tenhle svetřík, jak už jsem avizovala, je asi za mě doopravdy nejslabší. On není jako špatný, vůbec jako necítíte, že by vám byl nepříjemný. Je i takový maličko větší a vypadá to dobře, vypadá to jako, že se do něj tak jako zachumláte, ale možná mě vadí v party v oblasti břicha a to z toho důvodu, protože jak je proužkovaný, tak ten proužek mě končí tak blbě, že mě to břicho dělá jako ještě větší. Vypadá to, že ten svetr tam končí, jenomže ono je dole černá a já většinou nosím černé kalhoty, takže tohle to vlastně už není vidět. Takovejhle kus, to vypadá, že je kratší. Možná teda, když k tomu budu mít nějaké modré džíny, aby to bylo vidět, že ten svetřík je dlouhý tak, jak je, tak to možná nebude tak špatné. Nevím, ale ve finále jako to je příjemný kousíček. Nevím úplně, jestli ho ráda budu nosit třeba do práce, možná jo, možná si na něj zvyknu, ale už teď, jak v něm stojím tady, tak je mi v něm velké příjemné teplo, což jako v zimě chceš, takže zase to není vůbec marný materiál, je super, takže možná si na to zvyknu a i vlastně ta žluto-oranžová, kterou já nemám ráda, no, není to tak strašný. Není to tak strašný. Takže vlastně dobrý. A barevná kombinace je za mě moc hezká. Taková veselá, barevná, crazy. Proč bejt pořád jednou v černý nebo v bílý, že? Potom tady mám kousek, který se mně hodně líbí a je to taková tradiční vánoční barvička, protože je to opět do zelena a opět to má kostky. Já nevím, co se letos děje se mnou, ale mám ráda kostky, proužky, vzory.
prostě zkoušíme. A jak vidíte, je to takováhle flanelová košile. Za mě jsou košile moc fajn. A k Vánocům ty flanelky nějako patří, protože mě signalizují pohodlí, domov, ten uvařený čaj a třeba k vánočnímu stromečku něco takového cozy, jako chcete. Je to takový trošičku pyžamo vibe, nebo takhle se začaly dělat i pyžama v takovémhle jakoby vzoru, tak možná to tak může působit. Ale myslím si, že třeba s bílým tričkem nebo tílkem k džínům to bude naprosto super. Trošku se bojím, aby na mě nebyla kratší, protože já krátký košile nemám kvůli svým bokům a zadku moc ráda, ale možná by to mohlo sedět tak akorát, taky jsem ji neskoušela. Moc se mi líbí barevně provedení, opět je to takhle jakoby teda zelinkavá s tmavě modrou. Je to takový ten lumberjack style, neboli dřevorubecký, mít k tomu takový ty Land Rovery boty do oranžova, což teda úplně taky není můj styl, ale myslím si, že by se to taky hodilo. Boží volnočasový kousek, jako je tady ta košile, s tím jsem teda moc spokojená, až jsem nečekala, že mě takhle hezky padne. Je na mě malinko kratší, ale nevadí mě to a moc se mně líbí, že ji jako hezky zapnu. Doopravdy všechno tady to oblečení mě krásně sedí, což jako se úplně vždycky nestává. Kor, když je to z e-shopu, který vůbec neznám a vůbec jsem s ním nikdy nespolupracovala, nikdy jsem si to oblečení nekupovala. Materiály jsou příjemný, je to i hezky ušitý, takže já jsem fakt spokojená a tady ta košile je naprosto boží. Mně úplně přijde, že mě rozářila, protože já mám zelenou ráda a myslím si, že mě i sluší. Navíc mám ráda i modrou a myslím si, že mě i taky sluší, takže takovýhle sytý barvy já potřebuju. Každopádně koukám, že mě doopravdy jako sedí, že ji jako krásně zapnu. Ano, mohla by být malinko delší přes ty mý boky, ale ničemu to nevadí. Krásně se dějí i rukávy v rukou, prostě super. A pod vánoční stromeček nebo do zimy k nějakému čajíku a koukat se z okna, jak venku lítají soby a děti staví sněhuláky, naprosto kouzy pohodlnej kousíček. Potom tady mám teda tu sukínku, která je za mě přešlap, ale jenom z toho důvodu, protože mně tento styl doopravdy nejde, nesluší, vypadám v tom blbě, nesedí to na mé postavě. Jinak se mně líbí moc. Provedení je naprosto super a možná to uvidíte v některém z mých bazárků, až budu zase vyklízet skříně a prodávat z nějaké rozumné ceny oblečení, protože si myslím, že by mě to v šatníku jenom zavázelo, protože bych to nevyužila. Má nádhernou, ale nádhernou barvu, jak můžete vidět. Boží, fakt je to taková škoda, že mě tady ty věci nejdou, protože fakt krásná barvička. Je to teda plizovaná sukně, tady v téhletý nádherný smaragdový barvě, která se skvěle leskne. Teď tady na světlech to jakoby samozřejmě vypadá ještě lépe než ve skutečnosti, ale je to fakt krásná sukínka. Na mě má blbou délku, možná kdyby byla kratší nebo naopak až dlouhá na zem, tak by to bylo méně takové mařkovské, přišla bych si míň jak nějaká taková divná tetka a mně prostě tady ty sukně nejdou, protože mám velké boky, ještě to rozšiřuje, ale jak říkám, chtěla jsem to vyzkoušet, chtěla jsem vystoupit zase z mojí komfortní zóny toho, co se týče oblečení, protože mně přijde, že se strojím furt do toho samého. No a když mám možnost v rámci spolupráce zkoušet nové věci, nové e-shopy, tak jsem si řekla, že to vyzkouším, ale vím, že to prostě není ono. Sukínka. Tady doopravdy já se v ní necítím. Kdyby byla delší nebo naopak kratší, tak by to možná šlo, ale takhle ne. Je to na mě blbá délka, to plizování taky nevypadá na silnější postavě úplně OK za mě. Necítím se v tom. Každopádně ještě popřemýšlím, jestli si ji třeba nenechám zkrátit a budu ji nosit jako hodně vysoko v pase, protože já to na svých bokách mít určitě spadlý nemůžu, protože to pak vypadá úplně blbě. No uvidíme, co vymyslím, pokud nic, nebudu se v tom cítit, tak určitě nebudu chtít, ať mě leží v šetníku. Sukně je pohodlná, vypadá hezky jinak. V pase krásně drží, je strečová, ta guma se krásně poddá, vytáhne, nebo zase naopak trošku smrskne, takže... A je mně úplně jasný, že budete říkat, teď to není tak špatný. Jako jo, na videu to není tak špatný, ale věřte, že v reále jsem jako divná tetka. Věřte. Jo, musím mít takhle doopravdy hodně vysoko pod prsama, aby to nevypadalo tak tragicky, kdybych si ji stáhla níž, no ten můj špíček, tak už to vypadá hodně blbě. A i ta délka je taková nic moc na mě. No. Kdyby byla až na zem, anebo naopak takhle jako lehce
ke kolenům, tak by to bylo za mě lepší, protože by mě to trošičku tu nohu prodloužilo, takhle jí to schová. Vím, že to je jako decentnější, ale mě to tím zkracuje hodně, no. Takže já bych to uvítala takhle, to by to nemuselo být tak marný. Barva je naprosto, naprosto krásná. Přijdu si v tom takhle, jak to mám až tady, tak taková divná maková panenka. Ach jo. A na závěr tady mám tričko, který jsem si moc oblíbila, také už jsem ho měla na dovolené a hrozně se mě tohle teďka líbí. Já mám jedno meshi tričko doma, ten má krátký rukáv a má to na sobě takové zelené fleky, hrozně ráda ho nosím. A když jsem na stránkách uviděla právě takovéhle úplně obyčejné černé, ale taky meshi průhledné tričko s takovýhlema puntíčkama, který má dlouhý rukáv, je takhle jako roláčkový ke krku, tak jsem si říkala, to se mně líbí. Já ho samozřejmě nenosím jenom na podprsenku, protože mé břišní partie by to asi úplně jako nedovolovaly, nebo já bych se v tom rozhodně necítila, ale vezmu si potom vždycky černé tílko, nebo i bílé, nevypadá to špatně, zase to trošku víc prokukuje. A to tričko je parádní, nosila jsem ho na dovolený moc ráda a i jsem sklidila za to kompliment. Tak jasně, v arabských státech to není až tak obvyklé, i když hodně mě překvapilo, jak tam chodily holčiny ustrojené, už to není taková ta standardní móda, chodí tam docela odhalené a někdy víc trendy a moderně než my tady v ulicích, což je jako fajn. A ten top má velmi, ale velmi příjemný materiál, vůbec to nekouše, na těle to krásně sedí, vypadá to hezky trendy stylově, takže s tím já jsem taky moc spokojená a to vám můžu doporučit a myslím si, že by to vypadalo krásně právě k té zelené sukni a nějaký třeba červený botičky, bylo by to top. Škoda, škoda, že to není úplně prostě můj šálek, ček. V nějakém outfitu to ještě na mě určitě uvidíte, možná takhle, jak jsem to teďka zkombinovala si v hlavě, protože to jako mě vyznívá hezky. A možná to teda nějakou natočím do Reelsu a uvidíte to třeba na mém Instagramu. Takže pokud mě ještě nesledujete a jsem vám sympatická, chcete vědět něco víc o mně, tak určitě můžete. Já budu ráda za každého nového odběratele. A to samé samozřejmě platí i tady. Za mě jsou takovýhle meshi topy trendy už nějakou tu dobu. A já jsem si vždycky říkala, to na mě není, kam já bych to nosila, jak já bych v tom vypadala, ale mně se to doopravdy strašně líbí, protože to vypadá zajímavě a ozvláštní to každý outfit. Navíc, když to má takovýhle jako jemný ťupečky, tak to vypadá za mě rafinovaně a elegantně. Není to takový prvoplánový a hodně jako sexy, když to sexy tak je. A vypadá to prostě dobře. Ten, kdo si troufne, nemá třeba tak velký poprsí, si to může vzít jenom s podprsenkou. Takže já to takhle vždycky doplním o nějaké tílko a za mě je to naprosto skvělý kousek do šatníku. No a teďka teda k té soutěži. Pokud byste si přáli takhle jako nějaký vánoční kousek, nebo nemusí být úplně vánoční, bude záležet jenom na vašem výběru, tak určitě se můžete zúčastnit tady té giveaway. Dvě z vás potom, já a Ivy, což je vlastně slečna, se kterou jsem komunikovala, která je moc příjemná, vybereme dvě vítězky, které obdrží jednu věc z jejich stránek, kterou si sami vyberete. Co pro to můžete udělat? Je to v podstatě velmi jednoduché, samozřejmě lajknout tady to video a dát mi odběr na můj kanál. Já si to budu kontrolovat, tak prosím, ať máte veřejný odběr, já to vidím, kdo je veřejný odběratel, pokud jste neveřejný, tak vám soutěž nemůžu uznat. A potom taková ta největší asi podmínka je, abyste si založili účet na Riteře, je to zcela zdarma, nebude vás to nic stát, ani vás to nebude k ničemu zavazovat, prostě tam budete mít účet, jako kdybyste chtěli nakupovat na každém jiném portále. Sem do komentářů mi potom můžete napsat jakýkoliv komentář, já budu za každý komentář moc ráda. A potom teda, abych věděla, že vy se zrovna účastníte té soutěže, tak mi sem hoďte první 4 písmena z vašeho přihlašovacího e-mailu a tím my si i zkontrolujeme, že jste splnili tady tu poslední podmínku. Nechcem tady celý e-maily, protože YouTube už neuznává, když tam je vidět zavináč a doména a tak, takže první 4 písmena na úplně bohatě stačí. Takže ještě jednou shrnu teda ty podmínky, lajknout video, být veřejným odběratelem tady toho kanálu a napsat do komentářů komentář
jakýkoliv, ale musí tam být první 4 písmena toho účtu, který si zaregistrujete na Rytaře. Doufám, že to dává smysl, abych nic neopomněla. No a pokud se nechcete připojit do soutěže, nebo vás třeba nevylosujeme, ale i tak byste si chtěli něco pořídit tady z té stránky, něco vám tam padne do noty, tak určitě můžete. A pokud byste chtěli nějakou slevičku, já z toho nic nemám, je to prostě čistě jenom pro vás, co jsme vykomunikovali s Rytarou, abyste měli radost takhle před Vánoci, tak určitě můžete zadat kód VČAPR 40 a budete mít na všechno 40% slevu. Tak, doufám, že jsem řekla všechno, doufám, že jsem vám ukázala všechno, že se vám věci líbily stejně tak jako mě. Některé věci tam mají takové víc jako sportovnější, víc na doma, něco málo elegantní. Myslím si, že se tam může vybrat každý a hlavně je to pro nás větší holky, takže je to super e-shop. No, to už bude tady pro to video úplně všechno. Já doufám, že se vám líbilo a budu se s vámi těšit zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!